Jsme v malířském koutku. Vy víte, že v pondělí, pokud jste nás samozřejmě sledovali, v pondělí jsme dělali autoportrét. Včera jsme si vysvětlili základy techniky malby špachtlí a akrylovými barvami. Dnes tu mám znova Tomáše Kubíka. Dobrý, Dobrý den. den. A dneska se budeme zabývat metodou, která se říká suchý pastel. Jsou to vlastně křídy? Jsou, Je to to, tak, jsou to vlastně křídy, akorát v těch profesionálních suchých pastelech jsou kvalitnější pigmenty. Já jsem tady přinesl na ukázku. V podstatě se dá začít pracovat i obyčejnými školními křídami, ale potom ty profesionální pastely obsahují zářivější pigmenty, takže ty se vrství. Pro koho je tahle metoda vhodná? To už, je, to už, je, vlastně taková hra s barvami. První jakoby zkouška barev, to znamená, když přejdu z té klasické kresby, učila jsem se tuškou a teď jdu k barvám, tak třeba suchý pastel je pro mě ideální? Ano, na kurzech tuto techniku rádi používáme, když už student zvládne základy kresby, třeba uhlem nebo rudkou a chtěl by se dostat k malování, tak ten suchý pastel je ideální, protože není technologicky náročný, nepotřebujete žádná ředidla, štětce, palety. V podstatě ty tyčinky se dají i míchat přímo na papíře mezi sebou, takže dosáhnete, jakých chcete barev. A ten pastel pořád ještě využívá ty kresebné principy, to znamená linii, šrafůru, což je tomu studentovi, který začal kresbou vlastní a přes ten pastel se vlastně učí vidět v plochách a tím se dostane k té malbě barvou. Pastely jsou krásné, pastelky, pastely. Dají se pastely nějakým způsobem kombinovat ještě s něčím jiným? Uh, pastely se dají kombinovat, ale uh, základní dělení je suché pastely, polosuché mm. a mastné. A třeba mastné pastely se suchými se moc dobře kombinovat nedají. Mm. Uh, třeba ty suché pastely se dají kombinovat s přírodním uhlem, s rudkou. A pak třeba zafixovat a na to se dají vrstvit ty masné pastely. Ale obvykle se prostě dělá suchými společně materiály a masnými. Mezi masné pastely patří třeba olejové pastely nebo voskové pastely, které se dají mezi sebou míchat. A tam už je zase potřeba malovat na kvalitnější podklady, než je papír. Protože mm -hmm. obyčejný papír, ty masné pastely promastí, tam už se používá mm. speciální papír plátno. Čím dneska začínáte, respektive možná bychom se mohli říct, jak to u, u vás v takovém kurzu vypadá, když děláte. Mm. Malbu suchým pastelem. Uh -huh. uh, tak uh, dneska jsem si tady připravil zátiší s ovocem, to je takov, takový ideální model. Uh -huh. uh, dobré je začít malovat podle skutečnosti, protože. Uh ten vztah malíř skutečnosti je přeci jenom něco jiného, než když se maluje podle fotografie a to zátiší nám právě vyhovuje v tom, že je neměné. Potom, když třeba malujeme portréty, tak samozřejmě ten model se může pohnout a tak dál. To zátiší je ideální, na to si právě vyzkoušet ty základní techniky. No a jelikož dneska chci pracovat hodně s barvou, tak jsme vybrali takové barevné zátiší. A jinak ten postup je klasický. První fáze je určitě výběr kvalitního záběru. Podobně jako fotografové nebo kameramení používáme různé vyhledávací rámečky. Takže kvalitního ovoce. <laughs> tak <laughs> jak to, to, to už je asi taky, Barevného hlavně. <laughs> <laughs> Takže já bych se vrátil k tomu rámečku. Ten výběr záběru a ta kompozice je velmi důležitá. Aha. Možná v malíství nejdůležitější, protože ten následný detail a tu techniku si nakonec osvojí každý, ale uh, Zřejmě je to asi hlavně o té kompozici. Takže díky tomu vyhledávacímu rámečku, který si buď můžeme udělat s rukou nebo z kousku papíru, si vybereme nějaký atraktivní záběr. A pak následuje, jak to říct, taková rychlá črta kdy si vlastně ten objekt, sebesložitější objekt se dá zjednodušit do základních nějakých geometrických mm -hmm, tvarů, mm -hmm. a tak já si ho přenosu na ten papír. To je vlastně první fáze. Eh, ano, první fáze, a tam řekla bych, že je právě důležité to, o čem jste mluvil, to zná kompozice, tak, aby ten obraz vlastně eh, už jaksi seděl na tom papíře, na tom mm -hmm. plátně, Říkám, tam, kde má být. Říkáme tomu usazení do formátu. Nebo Uč, tak. <laughs> Učíme se studenty, aby se naučili ten objekt, který malují, usadit správně do formátu, aby potom nemuseli různě ořezávat nebo přidávat. Jo, to je součást toho malířského řemesla, že prostě ten malíř je pánem toho formátu a může si s tou kompozicí dělat, co chce. Nenechává to náhodě. Vy jste tady pánem situace, pánem malířského koutku a dnes suchých pastelů, tak malujte a my se k vám strašně rádi zase vrátíme. Hmm, děkuji. Díky. Podíváme se, jak pokračuje suchý pastel, respektive jak pokračuje Tomáš Kubík se suchým pastelem, Tome. Vypadá to báječně. Tak jsem tady trochu limitovaný tím časem. Já vím, že jste. Ale to snažil rozhodně. jsem se tak nějak nahodit... Co se dalo za tu hodinku? No řekněte mi, ty barvy jsou nádherné. Nádherně jste vystihl tu oranžovou. Mě vždycky barvy, pastelky, pastely hrozně bavily, protože to je právě hra s těmi barvami. My tady, Nám tady zbyly autoportréty z pondělí, ale pak jsou tady vlastně jakoby rozpracované další věci. Pojďme mm -hmm. nějak jako udělat nějaký komentář i k tomu, co jste namaloval, i k tomu, co tady vidíme. Mm -hmm. Já jsem přinesl ukázky pastelů, které jsem třeba kreslil s našimi studenty mm -hmm. na lekcích figurální malby. My obvykle na to máme tři hodiny, takže tam vidíte, že už je to trošku propracovanější, ale zase ten člověk je těžší téma než třeba zátiší. Takže pro začátečníky doporučuji eh, raději to zátiší třeba s různými barevnými látkami, na, které, na kterých si vyzkoušejí to míchání barev. Hmm. Eh, jak jsem říkal, ten pastel je, je velice příjemná práce s ním díky tomu vrstvení a tomu rozmazávání. Například můžete postupovat tak, že ty spodní vrstvy. Eh, Propojíte tím rozmazáním a eh, navrch dáte nějaké gesto, to znamená šrafuru nebo ten pastel můžete dát i na plocho, eh, dělat s ním větší plochy. Je, mm. je to velice variabilní eh, technika, technologie. S pastelem se krásně máte, určitě používáte i prsty. Používám prsty, to tady je dokladem. To je, to je dost uh, dobře vidět. Nebo se používá fixativ na mezifixační vrstvy, jelikož ten pastel je vlastně takový prášek, který ulpívá na tom papíře, takže vy během té malby uh, můžete jednotlivé vrstvy přefixovat, uh, tím se to jakoby přilepí k tomu papíru, takže už to nejde rozmazávat, ale zase zároveň se na to výborně vrství ty další. Takže to je no, například pastelový fixativ, který je taky dobrým pomocníkem, ale jinak vám opravdu stačí ty. Ty pastely, ty tyčinky a vaše bače, prsty, obyčejný papír, je to velice nenáročná technika, i třeba do přírody na dovolenou, myslím, že to je výborná technika. Výborná a skladná, protože skladná. vlastně nemusíte sebou tahat spousty věcí. Jakou má životnost takový obrázek? Jakou má životnost pastel? To je možná taky důležité říci. Pokud by se někdo si chtěl namalovat své životní dílo, jestli zrovna pastel je to nejvhodnější? Pastel je stálá technika. Jo? Je akorát citlivý na to mechanické poškození. Proto se doporučuje zafixovat nějakými speciálními pastelovými fixativy a úplně nejlepší je pak ten obrázek dát za sklo, tak mm -hmm. aby to sklo. Aby tam byla trošku mezera, aby se ten obraz přímo toho skla nedotýkal. A pokud je ten obraz takhle ošetřen, tak je to velice stálá technika. Známe třeba pastely Edgara Degase z impresionistického malíře, které působí velice živou barevností, když jsou už přes 100 let staré. Vy používáte různé techniky, které vy osobně máte nejradši? Hmm, tak pastel je oblíbená technika, určitě, ale asi na první místo stavím olejomalbu. Hmm. Je pravda, že pastel je nesmírně hravá technika, právě, protože tam člověk jako může používat prsty. Je třeba vhodná pro děti, když se učí kreslit a chodí k vám do kurzu nějaké děti. Určitě děláme kurzy pro děti a pastel používají. Velice populární jsou třeba teď akvarelové pastelky, to je vlastně ano, pastel kombinovaný s akvarelem, který dá se to rozmy, roz, rozmývat a různě právě kombinovat, třeba si udělat podklad víc s tím akvarelem a pak přestojit pastelkami, ale to používají i profesionální ilustrátoři, třeba kolegové, hmm. které znám, tak to je výborná technika. Akvarelové pastelky jsou nádherné, ale um, to, co jsme si ukázali dnes, to je taky nádhera. Já už se teď těším na zítra, kdy tady bude portrét. Děkuji, to Děkuji moc. Já děkuji.